pánové, dovolte mi, abych i já v krátkosti komentoval některé aktuální dění týkající se ministerstva životního prostředí a problematiky ochrany životního prostředí. I když samozřejmě těch konkrétních kroků se neudálo příliš mnoho, s obavami sledujeme určitou změnu směřování ministerstva životního prostředí. Je zde patrný určitý odklon. Já nechci říct nebo nechci spekulovat nad tím, jestli pan ministr si osvojil názory pana prezidenta, který je samozřejmě známý svými rezervovanými postoji k problematice ochrany životního prostředí. Nicméně je zde patrné určité vyhranění vůči občanským sdružením, vůči veřejnému sektoru. Já si naopak myslím, nebo zastávám ten názor, že problematika životního prostředí nebo ochrany životního prostředí je tak široká, že si naopak zaslouží širší konsenzus a širší diskuzi právě i s občanskými sdruženími. A my určitě půjdeme tou cestou, že budeme s těmito sdruženími diskutovat a tento problém více zpřístupníme veřejnosti. Další taková věc je, že nám z programového prohlášení vlády připadá určitý rezervovaný postoj k přijímání některých mezinárodních závazků, které vyplývají z našeho členství v Evropské unii. Je to především v oblasti ochrany klimatu, kde třeba samozřejmě potřeba nějaká širší spolupráce. A zde nám připadá, že právě současná vláda nebo současné vedení ministerstva má k tomuto poměrně rezervovaný postoj, což si nemyslím, že je dobré, protože právě problematika ochrany životního prostředí, ochrany ovzduší a ochrany klimatu je věcí nadnárodní. Je to třeba patrné i z toho, nebo z té regionální problematiky Ostravska, kde vlastně, pokud nebude součinnost se sousedními zeměmi, s Polskem, tak tam asi k vyřešení toho problému nedojde. Samozřejmě ministerstvo na jednu stranu má snahu problém čistoty ovzduší řešit, na druhou stranu potom má takovýto rezervovaný postoj, jak je patrné i z toho problémového prohlášení. Jinak samozřejmě máme poněkud obavy z dění na ministerstvu, kdy došlo poměrně rozsáhlým personálním změnám a obávám se, jestli v současném složení bude ministerstvo schopno hájit nebo bránit veřejný zájem, kterým je vlastně zajištění čistého a zdravého životního prostředí pro občany České republiky. Děkuji.